nám třeba nekručilo v břiše. Než jsme jako neměli hlad, vlastně jako hlad. To já to čtu, já na to koukám, tak vím, co mezi nimi je, lomeno, že mezi nimi nic jako není. My když jsme tam jako přijeli, tak jsme řekli, že první věc, kterou založíme, budeme masturbační teď. To je naopak nejslabší článek podle tebe, teď aktuálně. Refreshru? Ty. <laughs> všichni máme prostě obraz od nejlepšího doma <laughs> to, a, a modlíme se každý večer, klekneme na koberec. A... <laughs> ale to ukončí to. <laughs> Můžeš mi <mít> pomoct? <laughs> Vítejte u dalšího Refresh rozhovoru a dneska přijal pozvání herec, moderátor a taky můj kamarád Vašek Matějovský. Čau Vašku. Ahoj Aneto, děkuji za pozvání. <laughs> <laughs> Ahoj. Uh, ty jsi zpátky ze Survivora. Zajímá mě, jak jsi na tom teď aktuálně uh, psychicky. Fyzicky uh, vidím, že... Žádná sláva. <laughs> žádná sláva. <laughs> <laughs> Takže jak seš na tom psychicky? Jestli ty tři týdny měly nějaký dopad na tebe? Hele, jsem silně pod práškama, takže psychicky jsem na tom v tuhle chvíli jako skvěle. <laughs> jakože že se fakt cítím prostě, fú. Psychicky asi jsem na tom dobře, já myslím, že už jsem se s tím uh, srovnal, že ty první dny a hodiny byly nejhorší, ale, ale už jsem s tím jako uh, srovnaný. Že vím, proč se to stalo, vím, proč jsem odešel. Uh, by nelituju toho fouzovka, že to ani nejde toho litovat, ale prostě jsem s tím jako v míru. A ty jsi byl na operaci v pátek, takže je to dost ano, čerstvá věc. pár dní zpátky. A když se podíváme na tvoje zranění, tak ty, než jsi do Survivor, tak jsi měl vlastně koleno v pohodě, ale předtím e, jsi měl vlastně ten úraz z nějakého důvodu. Takže mě zajímá, jak se ti to stalo poprvé? Ten tvůj te, problém te, s kolenem. Teď nevím, co myslíš, teď. Jsi, jak, to, jak to vlastně vzniklo? Ty tvoje e, problémy s kolenem. <laughs> uh, já jako měl jsem ho špatný už dřív, ale normálně jsem s ním sportoval uh, leta vlastně. A od doktora bylo zkontrolovaný, že je v pohodě a že je schopný jako pohyb. A já s tím jako sportuju normálně, dělám s tím jako různé věci. To tady šlo prostě o nešťastný uh, pohyb, no. Mhm. Uh -huh. <laughs> dál? <Tandál, nebo? laughs> Dobře, já tě nebudu trápit. <laughs> ne, jako, měl jsem to, uh, uh, ani nevím jestli zranění, ale prostě vím, že to koleno nebylo dobrý už pár let uh, kvůli jakoby zranění ze sexu. Uh, byl prostě nějaký jako divočejší a nějak mi v tom kolení luplo a od té doby s tím mám jako problémy, no. Já fakt přemýšlím nad tím, jak se může při jako, sexu stát to, že si z, fakt z, zraníš koleno, že... Chceš to vidět, nebo... <laughs> ne, dobrý, ne, to nebo... ti to nikdy. <laughs> <laughs> Ale je <trošená> <laughs> si to je tuška. Takže si pojďme rozebrat. Tady Václav, a tady obrovská chyba. Jak řekl, obrovská nebo tla, chyba. <laughs> obrovská chyba. <laughs> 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 Takže pojďme se vrátit k Survivoru. Pojďme, pojďme. pojďme. Uh, z čeho jsi měl třeba největší strach, než jsi tam šel? Určitě třeba z lidí nebo z jídla. <laughs> z jídla. <laughs> jsem bál obřít hamburgerů, že na mě budou v noci utočit. Asi z lidí jsem měl strach. Já jsem nevěděl, jestli to s těma lidma jako zvládnu na tom jednom místě, protože nemáš kam utéct, musíš s nimi být 24-7 a nemůžeš se úplně, myslím si, chovat jako tak, jak se chováš normálně. V reálu bys někoho poslala do háje a šla pryč, což tady nejde. A nemůžeš se chovat úplně tak jako upřímně, podle mě. Jako vůbec vlastně. Ne, ne, nebo jako, ne, že musíš být jako neupřímná, ale že to vlastně nejde dát s tím, aby si byla nonstop jako upřímná, že prostě občas musíš uh, trošku jako zalhat nebo, nebo trošku jako fabulovat nějak. A toho jsem se vál vlastně nejvíc, abych, abych to jako zvládnul, abych je tam nepozabíjel mačetou v noci. Nebo aby ne, oni nepozabíjeli mě. <laughs> to je taky možnost. A bylo to pak horší, nebo to bylo jako lepší, než jsi čekal? v rámci toho soužití s těma lidma? Mm, asi to bylo takový, jaký, jaký jsem to čekal. Uh, no, asi by to bylo horší s přibývajícíma dnama. Kor, ještě vím, že když jsem podjel, tak to tam začalo hodně jako vřít. Uh, ale bylo to asi takový, jaký jsem čekal. Asi se to jako dalo, dalo zvládnout. To jsem si našel nějaký jako systém, jak to tam přežívat a šlo to. Tak oni tam vlastně řekli v díle po tom, co ty zvodešel že jak odešel Vašek, tak to tady všechno nedoháje. Skončila hra to se řeklo, skončá. Ne, natáčení, nemá to jako... smysl. Řekla jsi to ty, ne já? <laughs> uh, já si myslím, že hodně lidí přemýšlí, když se, když se točí třeba nějaká výzva, tak tam máte co dělat. Ale když ne, když je třeba den, kdy fakt jako vůbec se nic neděje, tak co tam ten celý den děláš? Jak se tam zabavíš, když ani nevíš, kolik je hodin? Hmm. Uh, psalm, jako počítali jsme mušle první den a ty první dny jako stavíš nebo, nebo zařizuješ to obydlí. A pak už máš třeba zařízeno, tak uh, jednak odpočíváš, protože fakt, jako když se zvedneš, tak se ti okamžitě zamotá hlava, takže se nedá moc dělat takoby, nějakých jako, fyzických aktivit. A, a zároveň hrajíš tu sociální hru, jako na, na to je tam ten čas, a myslím si, že od toho to tam je jako týdny volna na nabrání síly a na to, aby jsme si začali lézt na nervy, uh -huh. aby tam ty lidi prostě spolu jako, byli, museli být neměli program. Zároveň nevíš, jestli máš volno nebo ne, to ti nikdo neřekne. Ty prostě by máš zbalený batoh celý den a, a každou minutu si říkáš, už teď pojedeme někam a bude se něco dít a budu muset jako fakt zabrat a bojovat jako o jídlo nebo někdy jako i o svůj život tam. A nebo bude celý den volno a nevíš prostě. Takže a to tě hrozně jako psychicky vlastně jako vydeptá. A to si myslím, že je samozřejmě účel té soutěže. A je potřeba teda, abys tam vlastně, když je volno, furt tu sociální hru hrál, to znamená chodil za lidma, byl aktivní, aby třeba nikdo neřešil to, že ty tam jenom ležíš, spíš celý den a neděláš nic. No jasně, na tohle si myslím, že musíš dávat bachanu, aby si přispívala nějak do toho kmene pořád a zároveň, aby ti něco jako neuteklo, aby se někdo nebavil bez tebe, že jo? To, to nechceš, aby ně, něco se domluvalo bez tebe. Takže si jdeš vlastně jako by lehnout a spíš, ale po očku, jako koukáš, jestli se někdo někde nebaví. A jsem tam, když tak mohla jako přiběhnout, je, čau, kluci, co děláte? Koho vyhodíme? Aha, dobře, napíšem, dobře. Takže furt začič, jakoby... takže pořád vlastně musíš být jako aktivní, jakože psychicky, fyzicky pořád být, si myslím, jako ne, nevypnout. Mm -hmm. No, a když třeba tam jedeš, a Jsi tam ty první dny, je nějaký způsob, nebo nějaký třeba, nevím, plán, jak se tam prostě udržet? A víš, jak nějaká šablona, že bys doporučil, tak hele, když tam jedeš, tak první týden se chovej tímhle způsobem, abys tam jako vydržel, neštval tam ty lidi. To je asi na každém, jakou zvolí taktiku. Já jsem zvolil taktiku a lidi vlastně mi ne asi vyčítaj, ale ale zmiňuju, ale on tam vůbec nebyl v té televizi, což je pravda, protože já jsem moc nemluvil, ale umyslně a to to byla moje jako strategie, můj plán být prostě přínosem tomu kmeni, ale být vlastně jako nenápadnej. Mm -hmm. Třeba jako Bára, která byla u nás kmení, tam moc nenápadná nebyla, že? a ta byla hodně, hodně výrazná Nápadná. a taky to stálo prostě e, jako život. Takže mm, je to asi na každém, jakou jako zvolí taktiku. Takže nemůžu říct, jako, nic neříkejte a buďte nenápadný. To si jako, každý zvolí sám. Já jsem zvolil tuhle. Myslím si, že by byla úspěšná. Asi bych tolik nebyl v televizi. Mm -hmm. Nebyla by za mě asi taková jako uh, celebrita. Hm. Díky, jako, co se prostě nestalo, asi asi by se to ani nestalo, uh, jo, že bych jako ne, nebyl prostě každý den jako na obrazovkách. Asi ne, ale myslím, že by mě to dostalo daleko v té soutěži. Tak ono je pravda, že ty jsi tam působil vlastně trošku jako introvert na to, že uh, jinak seš vlastně hodně slyšet, hodně vidět obecně. Prosím. Ne, <laughs> jak tě znám nějakou dobu, tak tam si působil vlastně, že tak jsi byl v rohu, nic moc si neříkal, takže to byl prostě promyšlený plán. No, jako byla to, byla to taktika. A myslím, že vycházela. Jako myslím, že jsem se bavil tak nějak jako zhruba se všema. Že pochybuju vlastně do dneška o tom, že mě třeba někdo plánoval jako napsat. A myslím, mm -hmm. že by mě ještě nějakou dobu jako někdo napsat nechtěl. Těžko říct, co by tam stalo, ale, ale, s tím, jak to bylo rozjetý, si myslím, že bych to jako dotáhl daleko. Myslím, že jo. No, bych... ne, no, no. A ty jsi tam sednul třeba s kým nejvíc, protože tam asi pravděpodobně potřebuješ s nějakého vůbec. parťáka. Všichni mě štvali, nesnášel <laughs> jsem na úplně. <laughs> mm, myslím, že s klukama. A, a nechci, aby to bylo rozdělované na, na, muže a ženy, ale a je to vlastně teď v těch dílech vidět, že prostě chlapi, když se pohádají, a mají to tak i v reálu, tak si řeknou, Sedeš mě, ty mě taky. Dobrý, tak jdeme. A mhm. jsme v pohodě. Ale že holky si myslím, že jako, to v sobě drží díl a, a chtějí to jako řešit a, a neodpouštějí tolik jako chlapi. Takže my i když jsme se jako rafli s klukama, tak to bylo prostě ve vteřině pryč, protože jsme jako takový jsme v reálu, ale zároveň i tam jako víš, že tam nemůžeš prostě být na někoho naštvaný mhm. díl než dvě vteřiny. <laughs> Což je těžký, ale když už ti tam všichni vlastně lezou ne? nervy. Jako je, no. Ale, ale jinak to prostě nejde, protože pak se tam jako pozabíš. Takže myslím, že s chlapama jsme byli občas, když se něco řešilo, tak jsme šli prostě ven uh, někam do, do moře si jako odpočnout a, a měli jsme stejnou jako stejný vibe. Mhm. Uh -huh. ono tam bylo vidět, že když to, holky něco řešilo, bylo to velký drama, na čem chlapi seděli u toho ohně jenom... No, protože to prostě jako... Co s tím? Hmm. A když třeba se tam musíš mít jenom ve slané vodě, nečistíš si zuby, jsi špinavej, smadlavej, tak, to, <laughs> tak vlastně, jak je to, doopravdy, no, je to tak hrozný, jak to zní pro člověka, jako který si to vlastně nedokáže představit, nebo zvykneš si na to? Myslím si, že to vlastně hrozný není, protože jsi s lidma, který to mají úplně stejně. Mm -hmm. Že nejhorší je ten kontrast ve smyslu, já když jsem vypadnul a dojel jsem na hotel, tak mě to vlastně do té doby vůbec nedošlo, ale nejsem jsem přijel na ten hotel, teď jsem belhal s tou nohou, měl jsem jako zasraný v oblečení, byl jsem špinavý, smradlavý a najednou vidíš ty čistý lidi a najednou ti to dojde. Najednou ti dojde, že ty jsi špinavá mm -hmm. a začne ti to vadit. Ale do té doby to vůbec nevadilo, protože lidi kolem tebe jsou stejně špinaví jako ty. Mm -hmm. Takže to vůbec jako neřešíš. Zuby jako čistíš prostě uhlím a nebo větvičkama, prostě ulovíš jako větvičku, nějakou rozkoušeš a ona má takový, takový čáprčí prostě a to si prostě brveš jako do, do pusy. A to jde, no. Ale jako, ne, jako ne, neměl jsem uh, nějakou schýzu z toho, že jsem jako špinavý a nemitej. Nečistý. co, se týče třeba intimity, jako myslím, když tam třeba holky převlíká, a tak je ti to jedno po pár dny, že už vlastně to pak neřešíte před sebou? Jo, my jsme první den založili šatnu se švancím. <laughs> Což byl vlastně jakoby strom a napravo od něj byla šatna. A, a, tam jsme jako chodili anebo nebo jsme se schovávali. Třeba první den, dva, tři. Pak už to bylo úplně jedno. Mm -hmm. Pak už jako jsme takový se... holkám to bylo jedno. No, myslím, že jako jako víceméně, asi se třeba občas trošku schovávali, ale ale jako ale vlastně to neřešíš, jako že to neřeší ani ten, co se jako svlíká, a neřeší to ani ten, co co by ho jako mohl vidět, protože mm -hmm. prostě jako na to tam vůbec třeba nemáš náladu, jako že vidět něčí prsa, to je úplně jedno. Pokud tě je nemůžeš sníst, tak je to úplně jedno. A že tě napadají způsob jak sníst, prostě <laughs> cokoliv. <laughs> ale to není tím survivorem, to je tím, že ty máš divý Ne, to, to jsem já jako, to prostě, já takhle mám rád, no. A co se týče třeba jako spaní na, na těch prknech, což se taky uh, jako řeší, že třeba máte ty dyky, že je to extrémně vlastně jako komfort, hmm. přitom vůbec ne, že tam jako spíš a je to prostě extrémně nepříjemný, ještě když hubneš, tak je to no. pro mě tlačí. No já už jsem jako tak hubený. Třeba švanci si myslím, že s tím neměl takový problém, protože je jako tučnatý, takže ty kosti mu tolik nedolíhaly, ale mě, mě, to dolíhalo jako hodně. A jsem měl vlastně jako odlačený klouby ze, ze spoda a z boku. Vždycky tady prostě tu, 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 tu pána jsem měl otlačenou. Ale, ale, jako taky jsme si zvykli za pár dní, že se jako fakt otlačí ty, ty klouby a svaly a, a, jako vlastně už mě to tolik jako nevadilo potom. A co se týče dek, hele... Uh, <laughs> co vím, tak je v Dominikáně teď jako největší zima, jaká kdy byla. Že lidi, co tam točí Survivor už léta, tak říkají, že takováhle zima tam nikdy nebyla. Je mega jakoby období dešťů. Nebo nevím, jestli je oficiálně období dešťů, ale tam prostě bylo jakoby období, kdy fakt jako hodně pršelo. A, a to ti jakoby deka vlastně moc jako nepomůže. Takže, že by to byla nějaká záchrana, že bychom leželi v teple, se úplně říct nedá. A zbudí se teda, jako dá se říct, vyspalej, což jako, že, víš, že když se takhle spíš naprkne, tak seš ten den funkční, že ani vlastně nevíš, kolik se spal hodin, že nemůžeš se ani zorientovat? Nevíme, no. My jsme odhadovali a vlastně jsme šli spát se západem slunce, vstávali s východem, ale já jsem, si, nebo asi většina lidí se jako budila v noci, nemáš jako konstantně 12 hodin spánku. Ale, ale vlastně jsme, jako myslím, že se spaním nebyl takový problém. Že by to hmm. nebylo, že bychom byli nevyspaní. Jo. No. To ne. A myslíš si, že tam může uspět třeba člověk, co nemá sportovní základ, že má nulovou fyzičku? Že tak je tam třeba Karolina, takže asi jakoby... A tak to vypadá, že to docela jako zvládá, no minimálně. Já nevím. Ne teda sociálně. <laughs> ne, ne teda třiálně, uh, Ne, ale nevím. Uh, to je těžké, no. Jako když najdeš jiný hodnoty a budeš přispívat jinak, je možný, že to tam jako teoreticky zvládneš. Mm -hmm. Ale myslím si, že na těch soubojích je to, je to nejvíce jako poznat, že přijdeš večer do toho, do toho kmene a říkáš si, ok, kdo to dneska jako... Uh, to je bal. A, a ty lidi, co co tam nedávají toho jako nejvíc v těch soubojích, tak ty jsou vlastně jako na tom seznamu jako první. A ty hry tě pohltěj, že vždycky to tam je fakt jako vidět, že Snažený. a to i bylo vidět na tobě, ty z první hry byl tak jako jo, jako bomba a pak no, no. už tam prostě byl rudej z toho jo. vítězství, že to jako skvělý. Je pravda, že my když jsme přijeli, tak ten broní souboj byl takový, ok, jsme tady tak jako fajn, dobrý, Vše ty potlesky pohodě, vždycky no. a bylo to jako v klidu, ale pak nás to jako, jednak tě to pohltí, protože prostě nic jiného neřešíš. Mm -hmm. To je jako je jediný, tvoj jediná náplň dne a nemáš nic jiného. Ty neřešíš jako Instagram, neřešíš prostě, že máš za dvě hodiny schůzku tam nebo musíš do práce. To je jediný, co řešíš. Za druhý, když boješ o jídlo, tak víš, že ho fakt potřebuješ, takže fakt musíš zabrat. A za třetí, že jako strašně chceš vyhrát, aby oni prohráli. Mm -hmm. Strašně jako potřebuješ je porazit. A vlastně nám letzky ani nešlo o tu odměnu. Vím, že jsme jako xkrát třeba jako zapomněli, co ta odměna je že jsme jako vyhráli, říkali jsme si, jo, super, a pak jsme úplně zapomněli na, na, okamžik, co ta odměna vlastně byla, protože ta vlastně nebyla jako nejdůležitější. Že nejdůležitější bylo porazit ten druhý tým. Mm -hmm. Ale my jsme to vezli, ale prostě chceš vyhrát. Jako no, co se týče jich odměn, tak já myslím, že je nepředstavitelný i to, že jeden muffin je tak strašně skvělá věc, že vypadalo jako to no. <laughs> zajímavě, to video je tak moc zestříjaný, že máte tam něco jiného než muffin, no. ale <laughs> si říká, že je to muffin. Je, ale... Ano, je, jak říkal Švanci, nikdy jsem nevěřil, že budu tleskat dvěma bramborám a to je vlastně <laughs> jako, ono, jako tady, když se o tom bavíme, tak mi to taky přijde bizarní, ale tam vím, že... Jakože se klidně dokážeš rozbrčet, prostě, když to nevyhraješ. Že to je fakt, protože to je zase to jediné, co řešíš. Mm -hmm. A je to jídlo, které si třeba pět dní tři dny neměla. A víš, že ho další tři dny třeba mít nebudeš. Mm -hmm. Takže to je prostě jediná věc, kterou můžeš mít v tu chvíli. Tak to bolí, když to nevyhraješ. Hm. No jak často třeba, když si říkáš, že jí to pohltí, tak jak často ti naskakovalo to, co se děje doma, co tam je a teď asi nového, co mi uniká a tak? To mi naskakovalo vždycky, když se tohle jako nedělo. Když nebyl ten souboj, nebo když se nutně neřešilo v kmeni něco důležitého, tak si pak jako lehneš, odpočíváš, anebo v noci, no, v noci nespíš mm -hmm. a v tu chvíli začneš jako přemýšlet, tak, a co se děje doma? Mm -hmm. a, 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 a čeká mě tam jako někdo a mám se ke komu vrátit a nestalo se někomu něco a tak dále. Tak to tě, jako, to tě napadá. No. Mm -hmm. A nastal nějaký moment tam, kdy jsi řekl třeba, co tady dělám, prostě neměl jsem sami jezdit, byla to blbost. To musím upřímně říct, že ne. Jako já... Netvrdím, že se na to dá připravit, na tu reality show, ale, mh, ale tak, když se nad tím zamyslíš, tak všechno, co se tam dělo, tak vlastně bylo jako očekávatelné. Protože hmm. pršelo, to se dalo čekat, protože nebudeme mít co se dalo čekat. Překvapí tě, jak moc je to třeba důležité, to jídlo. To, to tě zaskočí. Jakože, jak moc ho vlastně potřebuješ. To jo. Ale vlastně mě nikdy nenapadlo, jako nechci tady být a chci jít domů. Hmm. To úplně ne. A je ten hlad jako fyzická bolest? Víš, že znáš jenom takový tu klasický kručení břiše, ještě když máš velký hlad, většinou zbagruješ potom všechno, ale není to nic jako strašného? Není to... No, tady nám třeba nekručilo v břiše. My jsme jako neměli hlad, vlastně jako hlad. V tom smyslu, že jednak máš strašnou chuť na něco, protože jíš věci vlastně bez chuti a, a takový prostě plitký nějaký. Takže máš hroznou chuť a zároveň vždycky do toho břicha jako něco málo pošleš. Uh -huh. Když je to jako kousek kokosu, tak to břicho vlastně si po pár nech jako zvykne, že toho nemá moc. A, a ty vlastně nemáš jako hlad. Což je jako vlastně strašný, ale vlastně dobře. Uh -huh. Je to zvláštní, ale, ale ale nekručí ti v a nechodíš tam jako i skři, jako Občas, ale ale fakt má spíš jako chuť a je to jako mentálně, jako je to v hlavě. Uh -huh že jako v hlavě tě to hrozně posílá dolů. Po tvém odchodu, myslím, že tam zmiňovala uh, Katka, jako Kundosaki, že ty jsi byl velkou část nemocný dokonce, že ti jako nebylo dobře. No, tak to, no, dej to, to no. je život. To je život, no. Jako byl, no. Jako tam Oje. není prostor vlastně Říct, stonat, nebo no kutuvažet. právě, no, právě. Já jsem vlastně nikde asi nějak ani jako ne, neříkal. Občas jsme to řešili tak, že když jsem měl třeba zvýšenou teplotu nebo něco takového, tak mi jako tam dali třeba prášek, abych jako zvládnul ten souboj. Ale jinak tam jako žádný servis speciální není. Když řekneš, že jsi nemocný, tak se nic nezmění. Takže jako chodit tam a, a fňuka tam. Peter tam byl nemocný, a já tam taky nějak byla nemocná a to prostě ten kmentový tak ti třeba trošku jako tě nechá odpočinout, lehneš si odpoledne, ale já jsem byl třeba od třetího dne, jsem měl nějakou, jako v noci jsem se klepal, a potil jsem se hrozně a, a jsem, měl jsem jako rýmu, ale jako by to voser, ale nic asi jako strašného. Takže když tě je zle, jak si můžeš říct třeba o i e nebo něco, nebo to je jako už krajní. Vovodu vřešení. si můžeš říct. <laughs> To ne, ne, jako můžeš říct dvojí balgy, no, jako, nereď jo, ale. <laughs> ale můžeš si to říct. Ale můžeš si o něj říct, no. <laughs> uh, minulý týden se vlastně řešil uh, nějaký jako vztah mezi Pítrem, o kterém jsem mluvil, uh -huh. Andreou Bezděkovou. Uh -huh. Prostě se o tom jako, uh, teď spekulovalo. Je vůbec reálný, když máš takovýhle hlad, jsi unavený, neumitej, aby tam vznikl nějaký jako vztah? Vůbec. <laughs> Jakože já to, já to čtu, já na to koukám. A i že jsem tam prostě byl tak jako, tak vím, co mezi nimi je, lomeno, že mezi nimi nic jako není. Mm -hmm. A vlastně se tomu jako, jako směju. Já chápu, že to tak třeba vypadá, ale, ale nás samotný překvapilo. Takhle, my když jsme tam jako přijeli, tak jsme řekli, že první kterou založíme, bude masturbační koutek. To prostě si řeknu, jak to je. <laughs> <laughs> Protože jsme věděli, že to bude potřeba. Jasně. Že to a bude nějaká to potřeba a že to bude potřeba. Hm. A, a to jsme jako odkládali a odkládali a zjistili jsme, že ho vůbec nepotřebujeme, protože na to vůbec člověk nemyslí, jako ale fakt vůbec. Já byl jako překvapenej. Protože Jak, jindy. No jindy, to je hele, fu, to máš celý den prostě zabitý, jako, ale, ale tady vůbec. A, a, fakt nás to jako zarazilo. A všechny. Jako shodli jsme se na tom, že na to nikdo nemá chuť a není to o tom, že někdo projde jako v plavkách a, a to by houpne, jako vůbec si nehoupne. A, a, vůbec jako tam na to nemyslíš. A když jako se někdo s někým nějakým způsobem dává dokupy ve smyslu, jako třeba Peter s Ajo, který si tam prostě nevím, si povídali často, nebo se jako vobímali, ale ani se to nedá nazvat objímáním. tak si myslíš, že to bylo tím, že už už jako se třeba nějak znali a v tu chvíli tam k tomu jako inklinuješ, k tomu mm -hmm. jako člověku a, a, a obrátíš se na něj ve chvíli, kdy ti není jako dobře. Logicky, to mm -hmm. děláš jako v životě taky přece. Ale jako není to tak, že by tam jako vždycky se odebrali někam do džungle a, a šli si tam jako prostě uh, mastit banány. To je jako, to ne. Tak ono, já mám pocit, že uh, i když třeba v noci objímáš, já nevím, budeš tam ležet, obejmeš holku, je to především proto, že vám je prostě zima. Ale no, těžko se to tady jako chápet v no uh, to je to jasně, je, je, my jsme na tím přemýšleli, jak to bude vypadat jako venku a jak na to budou reagovat naše polovičky, ale vůbec to o tom není. Přesně, jednak je to jako uh, teplo, protože fakt jako byly, byly noci, kdy fakt byla kláda strašná. A, a, to jsme se prostě k sobě jako přitiskli a bylo úplně jedno, jestli ležíš vedle prostě kluka nebo, nebo holky. Jako. Uh -huh. A jestli je to chlupatý nebo není, to tě je úplně fuk. A, takže jednak je to kvůli teplu a jinak je to prostě, že to třeba i někdy děláš automaticky. Já vím, že jsem automaticky, jak jsi zvyklá jako z domova vedle někoho spát a prostě ho v noci jako obejmout, tak vím, že jsem jako, já jsem spal vedle kundosaky a vím, že jsem ji občas prostě jako objel, ale jenom, že jsem na to byl zvyklý prostě, no. A taky, že má umělý prsa, ale to je jako, <laughs> to bylo všechno. <laughs> to je všechno. Nic jiného v tom nebylo. <laughs> ne, nic jiného v tom nebylo. A dochází ti, když si to zmiňoval, třeba to, že něco uděláš a pak si řekneš, ty jo, a teď to uvidí vlastně někdo doma, nebo nad tím nepřemýšlíš už. Mm, koupadu, je, je nevíš... to možné, no. Asi, asi ne hned tu chvíli. Mm, já asi nic takového neměl, nevím o tom. Ale, ale je to možný, určitě, že jako to jednáš automaticky a pak ji třeba večer dojde, ty vole, to jsem neměl. A je up. Uh, ty sám vlastně máš přítelkyni, teď jsi to tak jako naťuknul. Ano. Ta, a nebyli jste spolu zas tak dlouho předtím. Ano. Tak řešili jste třeba to, jestli vůbec pojedeš, nebo o tom ani nebyla diskuze. Že Já, když jsem začal řešit, že bych tam měl, tak jsme spolu vlastně začínali chodit. Uh -huh. a, a... to ona říká, jo, je to super. A pak jsme spolu byli víc a víc a měli se víc a víc rádi a těsně před tím letem jsme si vlastně oba říkali, ty ale to asi nebyl dobrý nápad a mě se nechce a, a jí se nechtělo, abych letěl. Ale ale zvládli jsme to. Tak je, a tam byl taky rekordních prostě 17 dní neskutečný. <laughs> historický moment. Jako, ano, nevím, jestli to byl vlastně jenom jako další dobu. Takže se asi nedá mluvit o tom, že bychom se jako neviděli nějak extra dlouho. Mm -hmm. no. Tak to možná bylo, jako, že od jiný by to bylo, kdybys tam bylo čtvrt roku, nebo Právě. jaký je to maximum, jestli tam můžeš být tři měsíce? Nebo tak no, něco přes tři měsíce asi. A to si myslím, že už, to už, to už jako je něco. Mm -hmm. to, to, už se určitě třeba jako mož, možná podepíš na tom z toho. Možná, netuším vůbec. <laughs> Uh, ještě teď jsem chtěla vlastně naťuknout... Uh, Tukni. Tukám uh, Soniu, která vlastně, když přijela, tak uh, tvrdila, že ty a uh, nevím, kdo všechno, jste jí šikanovali. To říkala? No, <laughs> <Jo>? <laughs> <laughs> to říkala. <laughs> Takže mě zajímá, co je na no tom pravdy. co je na tom pravdy? No, tak já nevím, šikanovali. Jako je pravda, <laughs> že v noci tady. vytáhli prostě a hlavu jsme jí namáčeli do, do moře a a mučili jsme ji. <laughs> ale jestli je to šikaná. Ale ty... <laughs> jestli je to šikána, u tebe, je to příliš normální, no, ale nevím, uh, nevím, co, uh, co si pod tím mám jako představit, jako asi bych potřeboval že jako konkrétní okamžiky. Tak ona vlastně říkala, že vy jste byli jako uh, uzavřený, nebavili se s ní, že jste já nevím, prostě byli nějak ní nepříjemní a tak dále, hmm. ale jako, může to být i různý úhel pohledu. Můžu mě zajímalo, jako jestli je to vyhrocený, nebo že někdo přijde trošku zhrzený, pak říká něco. A hmm. je to Myslím ne. si, a nemyslím to, vezlím, že to asi. Nebo na mě to působí jako, jako nějaký lehký jako zhrzení. Uh -huh. A že najednou vlastně od něj slýchám věci, které jsem tam třeba jako neslýchal. A mám pocit, že to je jako. Uh, vy jste se se mnou nebavili a, a je to špatně. Uh -huh. Ale. Už se na to třeba nikdo nedívá tak jako, že ty si se nebovala s náma, což mm. se velmi často dělo a vlastně nevím, proč to nějak pojmenovávat a proč to pojmenovat s šikanou, vlastně to mi přijde hodně jako zahranou mm. a proč to nějak jako pojmenovat, já to pojmenovávám tak, že si tady kolik, 11 lidí jako sedlo a 12 teď tam prostě nezapadlo, mm. jako dvanáct lidí si nemůže sednout, aby si rozuměli všichni mm. a taky jsme si nerozuměli všichni, jako jedenáct lidí to jsem přejenal. Prostě nějaká vel, jako většina těch lidí velká část si rozuměla, pak tam byla nějaká menší skupinka, která si nerozuměla a, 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 a Sonja, se kterou jsme si prostě jenom jako ne, nerozuměli. A to, to je úplně celý. Mm -hmm. Jako tam vůbec bych to... Vlastně nevím ani, jak to jako pojmenovávat dál. <coughs> Takhle si myslím, že to je úplně celý, protože jsme si jenom nesedli. Mm -hmm. A tak od toho jako následovalo všechno jako dál, to, že jsme se tolik nebavili, to, že se ona tolik nebavila s náma, to, že my jsme se víc bavili spolu a když se smíješ, prostě v partě, tak ten člověk se venku má pocit, aha, tak vy se mu nebavíte. Ale mm -hmm. prostě ty jenom nerozumíme. That's it. Uh, Kdo je podle tebe adept na vítěze? Teďka Sonia. aktuálně. Sonia, <laughs> která tam už soně, není, soně. Ne, to není, ale Já si myslím, že, že se vrátí Sonja. <laughs> uh, kdo je adept na vítěze? <clears throat> já říkám uh, Pítra, protože... Uh, Peter má podle mě takové jako vlastnosti Survivora, ale myslím si, že to je úplně zcestný jako něco někoho říkat a odhadovat. Říkám Petra, protože si myslím, že Peter je jako schopný fyzicky, docela dobře dává jako tu sociální hru, pomáhá v kmeni a tak dále, ale to vůbec neznamená, že to takovýhle člověk jako vyhraje. Uh -huh. Že jsem zjistil, že ty jako vlastnosti jsou úplně random. A, a když by se mě zeptala, co by měl mít jako v, v, výherce Survivor, vůbec nevím. To může úplně jedno. To se to jako, takhle se to změní a můžeš být jako super, a můžeš mít všechno, mm -hmm. všechny vlastnosti a, a jdeš domů, protože ti někdo prostě napíše a jdeš a vůbec ty, jakoby, to nemohneš. a jdeš do duelu, který prostě zrovna nebude třeba fyzický nebo zrovna bude, jo, a vůbec se to nedá jako, jako odhadnout, připravit se na to, vůbec. Ten Takže to může vlastně, úplně jako kdokoliv. Ten duel je podle mě jako trošku podraz, protože ty tam Strašný. můžeš <laughs> <nějako> fungovat dobře <laughs> no. a pak někdo řekne, a ty si běž do duelu a ty jdeš domů. A za celou dobu třeba tam fungoval skvěle a jenom potom ti upadne kulička no, nebo něco a jedeš domů. No, hm. to jsou ty i ty jako individuální souboje, respektive o tu individuální imunitu, tak, tak ty taky nejsou vlastně úplně jako fyzický hm. a je to o nějakém třeba balancu, nebo se držíš, nebo je stojíš a... A, a vůbec jako se na to nemusí, nebo foukne vítr třeba, to se taky stalo párkrát, že fouknu vítr a ty si řekneš e, já a, a jdu domů kvůli větru, fakt, tak díky, vole. ale jako děje se to, no. To nám třeba řekli na začátku, vlastně říkali, uh, bacha ten survivor, uh, jak to říkali, uh, jakože to je o tom, že, že ty podmínky a, a pravidla třeba v úzovkách mění prostě uh, ty okolnosti kolem. Uhum. A my jsme to vlastně jako nechápali. A pak přesně foukne vítr a ty si řekneš: oh, hej, uh, jako ouch. Ouch. Nemezil nabíja. Je to pohodlné. Pak, pak uh, foukne vítr a ty si řekneš: Aha, to je ono. Jako, že to nezná. Fouknul vítr, pojďme to nás znova. Ne, uhum. prostě fouknul vítr. Dneska. A zítra bude pršet. A zítra bude třeba sluníčko a ty budeš stát. Uhum. A že vlastně neovlivníš jako počasí, neovlivníš to, jestli jsi, jsi unavená nebo ne. To jsou všechny ty okolnosti, které prostě ovlivňují tu hru a nikdo s tím nic neudělá. Tak to stejný bylo, když třeba byl první díl, ty jsi tam řešil to plavání. Pojďme, a ty pojďme, tam, teď, ne, pojďme, tomu to... teď, pojďme se tomu teď věnovat, půjde. 20 minut, pojď, pojďme plavání, Pojď. Ne, no protože vím, že ty jsi tam zakop, tak jako srandovně, nevím, si to vybavuješ. A to taky neovlivníš, takýhle věc, člověk to nepřepokládá, zakopne, takhle blbě. Takže to se může stát. Pojďme dál. Pojďme dál. Uh, a naopak ještě mě zajímá... Já chci neslep... říct, že jsem vystartoval prostě jako třeba o 10 vteří, minimálně pozdějiš. Ne, nic, pojďme dál, nebudu ne, to řešit. Ne, vůbec se ne, to, to netrápí. A mohl ne, ne, na to Filip, který zakopnul, a ne já. Ale to je ne, dobrý. Nechám dál, ne, nechám klidně ještě něco. Pojďme dál. Kdo je naopak nejslabší... Ne, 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 Kdo je naopak nejslabší článek podle tebe teď aktuálně? Refreshru, Ty. Proč? dobrý, tak jo, já. Dobrý. Kdo je nejslabší článek? Ale jako zase. Vůbec nevím. Jako... No ne, počkej, protože bych jako normálně bych třeba řekla uh, Káju. Nebo já bych třeba řekla Pro mě Kája jako... Mm, já jsem Káje od začátku úplně moc nevěřil a vlastně jsem jí úplně moc nebral, a nevěděl jsem, co od ní očekávat. Ale zároveň zase musíš říct, že hraje jako strašně dobře. Mm -hmm. Vlastně něčím. A, a přesně řekneš, nejslabší článek asi Káje, protože toho vlastně moc nedělá v tom kmení, těch, v těch soubojích moc nepřináší jako body a moc nepomáhá. Mm -hmm ale ty vole hraje to, jakoby, jak, jak to hraje. A už přežila prostě jeden duel, hádku s Bárou prostě, přežila strašně moc věcí. A pod ní se klepe ta země jako každý den a ona to vždycky jako ustojí. Což vlastně... Když se vrátím jest, na začátek. No ne, když to jako otočíš, tak je to vlastně strašně dobrý jako hráčství. Uhum. Ale vlastně nic nedělá. Uhum. Ale... To je taky jako ale možnost. Jako ne, nemyslím si, že to je její taktika. Myslím si, že má jako z kliku. Ale, <laughs> ale třeba je to taktika. A jako jede to dobře asi nějak. Tak ono je blbý, že se děje to, že často v těch dílech třeba řeknou, já nevím, tam řeknete, Kája tady prostě manipuluje, ale no. v tom díle to není. Takže no, ten divák si řekne, a dítě je v pohodě, dítě no, jako, tam nedělá nic tak strašného, což taky jako. Ale nemůžeš do té televize dát jako 24-7, co všechno se děje. A to jsou jako detaily, a je to třeba jedno slovo, jedna věta, a tu do televize mm -hmm. dávat nebudeš, protože třeba bez kontextu nemá smysl, a ty zase víš, že předtím něco, tak si to dáváš do, dohromady samozřejmě. Uh, já ten pocit jako měl, no, že, že tam jako manipuluje taktizuje, povídá si s lidma, ale vlastně pak si řekneš, to je ten princip té jakoby, takže to nemůžu vlastně úplně vyčítat. Takže nevím, takže nejslabší článek bych jako asi třeba řekáju, ale vlastně jako slabá vůbec není. Uh -huh. no. uh, já jsem si všimla snad u asi dvou nějakých uh, duelů nebo výzev, že když na tebe reagoval Ondra, na něco se tě jako zeptal, uh -huh. tak si občas reagoval trošku útočně. Fakt? Jako lehce ofenzivně, tak Mě zajímalo, jestli to bylo jako způsob takový provokace, nebo prostě ti to přišlo jenom sranda, že tak jako odpálkoval lehce. Tak to ani nevím, myslím si, že to nebylo jako u, u rozhodně. <těk> Ondra tam hodně působí, protože Ondra je vlastně jako jediný člověk, se kterým ty se tam potkáváš. Kromě toho svého jako kmene, anebo pro, kromě prostě jako druhého kmene, ale se kterým se stejně jako nebavíš, nepotkáváš. Takže Ondra jako přijde. A pro tebe je vlastně první den je to jako kámoš, je to prostě ten, ten jako Ondra. Mm -hmm. A za pár dní se to mění a mění. A pak je to vlastně jako nějaký jako šéf, nebo je to někdo... Je to jako zvláštní, jak ti ta hlava přepne, že ho fakt jako začneš vnímat jinak. A je to vidět v těch dílech, a když na to teď koukám. Tak tam on se na něco zeptá a všichni, e, Ondro, já, abych ti odpověděla. A všichni vlastně se hrozně jako klepe se jim hlas a je to, Ondřej, ano, musím, ano, Ondřej, můžu říct, že ano vlastně, jako nechci, že mu lezou do zadku, to ne, ale vlastně ho začneš brát jako nějakýho, uh, jako boha mm -hmm. uh, v úvozovkách. Nevím proč, protože umíte umytej asi, jako, <laughs> například vždycky ten souboj čistý, možný. nevím, uh, ale začneš ho nějakým způsobem jako vzývat, jako v úvozovkách. A... tak to je vidět u těch kmenovek, že vlastně pak, když se tak ptá, tak všichni tam sedí zařezaní, no právě. reagují na ně jako... A on jako dokáže být ostrý a dokáže se tě fakt jako zeptat prostě na tělo. Uh -huh. Což někdy je sranda, já to vlastně měl rád, když se mě zeptal na tělo, ne na něco... Na moje tělo. Na moje tělo. <laughs> Ve ale, formě, Vašku, je to, co jsi pro to dělal. Ale vlastně nechceš, aby se tě ptal, protože tím dost, možná můžeš něco jako prozradit, že jo? Uh -huh. Víš, on na, kmenovce prostě uděláš jako blbý a on ho vidí. A zeptá se, proč se takhle zatvářel? A ty e, to nechci říct, protože to někdo uslyší a mě prostě pak napíšou. Takže nechci promiň, Ondr, a on proč ne? Mm -hmm. Proč to nechci říct? Řekni to, nestýče, řekni to. A v tu chvíli, a, a, a jak má tuhle vlastně moc, mm -hmm. tak to tím myslím, že jako je Bůh a že. Ho začne, že jako má větší moc než ty a ty nemůžeš jako nic. Mm -hmm. A nemůžeš se s nikým jiným bavit, máš tam jenom jeho. Mm -hmm. A v tu chvíli prostě lidi začnou říkat, ano, Ondro, já určitě myslím si to samé, děkuji, Ondřej. A tím, vlastně, abych odpověděl. Mě, mě, já to vlastně tak jako nemám rád a když ho takhle na začátku někdo jako vzýval, tak já jsem se tomu vlastně jako smál a vlastně jsem šel asi trošku jako proti tomu. Ale mm -hmm. taky jsem pak začal samozřejmě jako ho vzývat. Víte, je... všichni máme prostě obraz Ondry Novotnýho doma <laughs> má, a Ondra. modlíme se, každý večer klekneme na koberec a směrem na západ prostě <laughs> na, na Dominikánu a modlíme se. <laughs> a je Ondra uh, přísnej v rámci těch soubojů, že kolikrát to vypadá, že pak se s tím jako nemaže? Je no Uh, a vlastně já to mám, já to hrozně cením, já to mám hrozně rád, mm -hmm. protože to jinak jakoby nejde a je to nejtěžší reality show a, ní, a není to o tom, jako někdo si tady odřel kolínko, tak pojďme teď prostě to stopnout a odvézt od do nemocnice. Mm -hmm. fuck it, prostě jedeš dál, což jsme zjistili jako po, ze začátku, no. že úrazy to jako je jedno. Ale pak jako zjistíš, že přesně i něco, něco se třeba stane a ty se zvedneš ty lavičky a zakřičíš prostě, že to je nefér, nebo že to takhle nemá být a on se na tebe otočí prostě a posadí tě na prdel a jako bez debat. Mm -hmm. Není to, že by, jako by nebyl prostor pro jako nějakou, nějaký fair play, to jako je, mm -hmm. ale není to o tom, že si každý může říkat, co chce a on je tam ten, kdo tě jako srovná. A ještě když vlastně on je tam jediný, co má takovou tu autoritu, takže ty stejně většinou No je, je tam než jako jediný, jako, nikdo jiný tam jako není v úvozovkách. <laughs> uh, takže ho, a přesně, jak má tu autoritu, tak ho začneš prostě poslouchat a vzývat. No. Prostě jako... Bůh. Bůh. a zjistil jsi tam o sobě něco, co jsi třeba nevěděl předtím, i když jsi tam byl 17 dní, ne. tak je to pořád docela dlouhá doba. <laughs> takže jestli jsi něco si zjistil o sobě, ať už v rámci té komunikace s lidma, nebo že nezvládáš nějaký situace. Jo, asi ne. Asi bych tam musel být delší dobu, aby něco přišlo. Fakt jsem tam byl asi krátce uh -huh. na to, aby se něco jako měnilo u mě a abych došel k nějakému prozření. Myslím si, že ne. Uh -huh. Bohužel. Teďka zmíníme seriál O mě se neboj. Pojďme na to. <laughs> Pojďme na to, Vašku. <laughs> mě by zajímalo, jaký je vlastně pocit, když teda vyšel ten seriál a samozřejmě si z toho všimnu, že hromada holek ti teď jako píše milostní dopisy chce si tě vzít za muže a tak dále, a prostě je tam extrémní zájem, tak jaký to je, když to stane v podstatě ze dne na den? Víš, že si sedíš doma. Jak ze dne na den? To je celoživotní vývoj. To prostě už bylo Jasně. Od malička. a teď je to enormní. Jak teď je to, je to enormní. Teď jsem viděl nějakou fotku, měla nějaká uh, holčina asi rozlučku se svobodou a dostala nějakého polštářového panáka a na něm, byl, jako, na něm byla moje fotka, uh, kterou ona nějak jako líbala. A tak to je divný. <laughs> Tak to je divný. Je to zvláštní, jo. Mm, jako myslím si, že si spousta lidí myslí, že to musí být super. Ale vlastně to není nějaká extra jako výhoda. Uh -huh. Pro mě to není tak, že bych jako... Uh, prostě honil nad tím, že mi jako píšou holky a, a obdivují mě. Že víš, že to není jako wow, ty jsi super, jako, tak to bude bomba. Uh -huh. Já jsem za to hrozně rád, že to tak je. Ale není to, že bych byl jako extra nadšený. A že mě to nějak extra jako štvalo, asi nějakým nedá. Prostě to k tomu nějak jako patří. Tak já třeba musím říct, že jsem uh, si brala. <laughs> já třeba. Uh, jsem si brala tvoji fotku s podpisem pro rodinu známou. Uh -huh. Ta si tu fotku dala doma na ledničku uh -huh. a viděl to její manžel. Uh -huh. A vznikla fakt jako velká hádka a ta fotka je v šuplíku teď. Oh shit. Takže i tohle způsobuješ. <laughs> no I a takový takovou jest, No a pak si vlastně řekneš, jako proč? Uh, jako že ten manžel se bojí, že já za ní přijedu a. A, a, vezmu mi ji? Nebo... Je to, že ji vezmeš k soudu třeba. <laughs> <laughs> Já tě vezmu k soudu. <laughs> Nevím, je jako, to že, vlastně že, jako, jako že to by byla, byla nová moje balící hláška. Jako, čem kočko, vezmu tě k soudu. <laughs> A až se budeme rozcházet, tak řeknu, napíšu tě, jako osonil. <laughs> <laughs> je to vlastně jako, je to bizarní, ale si řekneš fakt, takže něco takového se řeší. Ale, no je, jako, je to, je to, jako, jako to, co si mám dělat? Ale ale je to zvláštní. <laughs> ne, jako... Je to zvláštní, protože jako, já jsem tohle v rámci žádlení nikdy moc nechápal, no. Uh -huh. Jako, co si ty lidi, jako, fakt si myslí, že já přijedu za tu ženu a, a svedu mu ji, nebo, proč tam nemůže být fotka? Uh -huh. A zase, jestli mu to vadí, no, tak to je taky pochopitelné. Já myslím, že je jednoduchý, aby ti to třeba vlezlo do hlavy, že třeba i v rámci té slávy to vystřelí hodně rychle. Teď nevím, všichni přesně jako o tobě mluví a vlastně slyší se o tobě dost v rámci toho seriálu, tak jestli to může vlíz do hlavy, jestli se s tím dá nějak pracovat. Asi může, ale úplně upřímně si myslím, že vzhledem k tomu, že to jako ne, nebylo mm, nějak poprvé, co jsem se někde jako ukázal, tak, tak, to nebylo jako tak najednou, nebyl to takový boom, mm -hmm. že tam tomu, že prostě už jsem v 12. byl někde v ulici a že už ta pozornost jako přicházela od malička. Tam jsem se toho bál víc, když mi bylo 12. Jako a začal jsem rád v ulici, že tam to jako přijde a tam mi z toho mrdne. Ale, pardon. Ale, <laughs> jo, protože to nebylo to nejhorší slovo. To <laughs> <Pardon>. <laughs> ale tam se to jako nestalo a, a myslím, že už to asi nestane, nebo já nevím, já to nemám jako zapotřebí. Jakože když tě začne mít rádo 10 lidí, tak je to jedna věc, ale když to začne mít rádo prostě dvě stělí, tak už to není takový rozdíl. Už, mm. už, si tu, už si tu sympatii o těch lidí jako zažila. Mm. Sice v menším, ale zažila. Mm. A pro mě jako by to teď nebylo jako wow, ty, oh, <laughs> ale bylo to OK, jako už je to něco, co jsem třeba zažil v menším, mm -hmm. ale prostě stejný, stejný parametry, jestli víš, jak to myslím. Jo, jo, jo. No ale začali jsi třeba, třeba kvůli tomu si tě všímat já nevím, jiný třeba jako lidi v rámci nabídek, třeba filmu, že do té doby ne tolik a pak se to zvedlo díky tomu. Tle. Jo, to asi jo. Jako měl, jsem, měl jsem nějaký telefonáty a teď vlastně jako pořád něco řeším. Dneska mám zrovna schůzku kvůli, nějakému filmu. Jako je tam asi nárůst lehkej, což prostě je, dává smysl v tomhle oboru. Když sež mm -hmm. vidět, tak tě lidi samozřejmě chtějí použít. Dál. <laughs> Neužít. Zneužít. A když jsme zmiňovali ty holky a ty máš přítelkyni, ano. tak e, neměla s tím někdy nějaký problém nebo nenastala nějaká situace nepříjemná. Ona miluje si číst komentáře pod mýma příspěvkama. E, to ona si na tom úplně vody dekal. A to, to ona miluje. Ale myslím si, že je právě jako rozumná a že proto nám to vlastně jako kolape, protože je rozumná, protože ví, že. E, to neznamená, OK, někdo mi do direktu prostě napsal nebo poslal prostě na fotku nebo, nebo, mi tam napsal, že chce tohle a tohle a že já půjdu a, a, a budu to dělat. Jako. Že je prostě rozumná, smějeme se tomu spolu, nebo ne jako vysmíváme, uh -huh. ale zasmějeme se tomu spolu a víme, že to je prostě, že to k tomu patří. Takže vždy chodí i na fotky? Furt, ale. fakt? Non-stop. <laughs> <laughs> Ty jsi mi <mě> posílal včera. <laughs> Pojďme na. <nám. laughs> Pojďme na. <nám. laughs> Uh, ty každý den vlastně všední den vysíláš na Fine rádiu, 6 až 9, takže vlastně vstáváš velmi brzo, už ano. na několik let. Ano. Odrazilo se to nějak na tobě psychicky? Myslíš, že jo? Já si myslím, že jo. A zajímá mě, <laughs> že ty to přiznáš. <laughs> jestli to mě odrazilo psychicky? Nevím. Nevím. Nedokážu říct, asi ne, na to se na tobě nepodepíše psychicky. Fyzicky možná, ale psychicky, myslíš? No tak já nevím, tak každý den musí stávat třeba ve 4.20, 4.30, musí ti to někdy trošku líst na nervy. Když tě to baví, tak to ale znamená, že večer předtím už nemůžeš být zůru do tří do rána, jít na mejdán. No to já jako dělám právě. <laughs> na mejdany už tolik nechodím, ale jsem v zůru. Třeba jako do jedné, do dvou jsem jako vzhůru. Takže spíš průměrně třeba tři hodiny. Nevím. To zase ne jako každý den, ale, ale, stři, ale děje se to jako občas. Že přesně lidi říkají, no, to je to musíš chodit s v osu. Mm, ne. <laughs> jako měl bych asi, <laughs> ale, ale nedělám to jako každý den. A pak se proklínám vždycky. Ale nevím, jestli mě to jako oblíňuje psychicky. Jako když se v hlavě srovnáš s tím, že to k tomu patří, jako že si řekneš, OK, chceš vysílat v rádu, tak to znamená vstávat brzo, no, tak vstáváš brzo. Asi. A v čem podle tebe je tvoje vysílání jedinečné toho týraní show? v čem je jedinečný? V čem je to takový jiný než klasická ranní show na jakýmkoliv film, rádiu? Že si říkáš, že ty to děláš, to má fakt dobře. Myslím si, že to je nějakou přípravou, že víme, o čem budeme mluvit za dvě vteřiny a o čem budeme mluvit za dvě minuty a za deset minut. Máme nějaký přehled o tom, co se kde děje. Není to náhodný plkání, jako pojďme si teď prostě ve třech tady kamarádech popovídat a pojďme se u toho smát a, a jsme přesvědčení o tom, že to ty posluchače jako bude bavit, mm -hmm. poslouchat, jak se tady jako kecáme o čemkoliv. Není to tak. A víme, jak dlouho mluvíme, já vím, jak dlouho prostě ten stup trvá a, a vím, nebo hm, myslím si, že vím, kolik si jako můžu dovolit. Vím, že tady můžu mluvit prostě minutu a tady můžu mluvit jako tři minuty a bude to v pohodě. A neustále jakoby při tom vstupu vnímám, jestli je to ještě zajímavý nebo ne. Když už mám pocit, že není, tak to radši uh, jako vypnu a radši prostě od, jdeme od toho. Nepotřebujeme být jako denně vtipný, což znamená, že pro mě je lepší, když ten vstup bude jasný, budeme vědět, o čem mluvíme, a, a něco těm lidem dáme a nemusíme být vtipný, mm -hmm. když to vím, že jsou raní show, kde prostě mluvěj vole, o čemkoliv a čekají, až budou vtipný. A když se to za 15 minut nestane, tak mluví dalších 20 minut a ono to třeba jednou přijde a pak... <laughs> a vypnou to. Uh, a to jako by není... Jako někoho to třeba baví, já nevím. A mě ne. Mě to nebaví poslouchat, ani mě to nebaví dělat. Tak ty ano. máš specifickou tu show, že ty seš tam, nejsi tam vyložně sám, ale z 80% je to hlavně tvoje show, kdy mluvíš ty sám. Ano, ano. Tak uh, to je jako vlastně těžký dělat show jenom sám za sebe. Často vlastně ty show jsou udělané proto, ve dvojici, jelikož je jasný, že tam musí na sebe dva reagovat a trošku mm. si pomoct udělat tu show. Mm. A vlastně ty si jako tam sám, což můžeme někdy těžký. Já, jako pro mě je to jako výhoda, já jsem to vlastně takhle chtěl držet, protože mám pocit, to se třeba strašně jako často děje, ať už v rádu nebo kdykoliv jsou moderátorský dvojce, který si třeba ještě tolik nerozumí, tak se děje to, že jeden moderátor mluví a, a, a ty máš v hlavě nějakou myšlenku a najednou ji skončíš a takhle se prostě podíváš a přidáš slovo tomu druhému a ten druhý vůbec neví, kde má jako začít a vůbec neví, co má, protože najednou na něj prostě spadne slovo a on musí něco říct. Takže začne říkat jako prázdné slova věci, které neznamenají, aby vyplnil čas, aby něco říkal a vůbec to prostě jako ne, nedrží. My to děláme tak, že já mluvím a když k tomu má někdo něco co říct, tak to řekne. Mm -hmm. Takže se stane, že mluvím třeba jenom já, protože k tomu zrovna nikdo neměl co říct. Nikdo mm -hmm. k tomu neměl jako žádnou poznámku. Ale když jo, tak se prostě dokážeme pohádat nebo se dokážeme bavit. Ale ten, ten princip je, já mluvím a když k tomu máte co říct, tak to řekněte. Když ne, tak držte hlubu. A pak se děje to, že ty vstupy mají prostě minutu nebo dvě minuty, anebo se bavíme a mají pět minut. Mm -hmm. Ale ta debata je podle mě jako k něčemu. Tak je pravda, že ten druhý ti často může i zabít nějakou myšlenku, že ty vlastně máš no. takovou představu, kterou si říkáš, on musí mít teď taky, my jsme se nějak domluvili, někam dojdeme tím vstupem a on to zabije nějakým způsobem na konci a ty si řekneš, ne, kdybych tady Já byla sama. No právě, <laughs> takže, takže, takže jako tohle je to, jak to děláme, jestli je to unikátní nebo jedineční, těžko říct, ale jsem rád, jak to děláme a... a Myslím si, že se tam jako zbytečně ne, nehodíme, nehoníme jako ega. Myslím si, že je spousta ranních show, kde jsou jakoby velký hustáci, že dělají ranní show a je to jako tak a teď mě poslouchejte a teď uh, všichni prostě stříkejte z toho, jak já mluvím. Víš, a je to, že často poslouchám nějakou ranní show zpětně nebo, nebo a, a, slyšíš, jak ten člověk úplně jako se vyžívá v tom, že jako má ten prostor mluvit mm -hmm. a mluví. Mm -hmm. A ty mm -hmm. si říkáš, koho to zajímá. <laughs> to je pravda. To se bojím jako do dně, jestli, jestli to někoho zajímá, to, co já říkám. No a poslední otázka je... Jež už je toto poslední, toto otevřené je Na závěr otázka, uh, co se týče toho seriálu o mě se neboj. Tak v rámci těch komentářů, který, kterých máš hromadu pod fotkama, ano. tak se furt řeší, jestli bude další série. A ano. jestli ty můžeš, jestli víš, jestli bude, nebo můžeš říct něco nemůžu. na stíně. Děkuji za pozvání. Ne, <laughs> to je všechno. <laughs> to je všechno. Ahoj, teď to zase. Uh, nemůžu, jako, uh, ať už bych to věděl nebo nevěděl, tak by ti to stejně neřekl. Takhle ti to řeknu. Dobře. Takže mm, pojďme čekat a pojďme doufat. Vy to chcete, já to chci. Jak to bude? <laughs> Uvidíme. Uvidíme. E, nevím, no. Nevím. Dobře. Nebo jako by vím, ale neřeknu ti to. Super. <laughs> ne Nebo bav. teda nevím, jako, takže neřeknu. Já už nevím, co jsi říkal na začátku. Takže, no, tak. nevím, ale neřeknu. Ne, nevím. Nevím, ale neřeknu. No, tak teď nevím. Tak teď už je to všechno. Víš? Tak Vašku, děkuji ti moc, že dorazil. Ale to já děkuji moc ne, za pozvání. Ne, já moc děkuji. děkuji za pozvání. Tak já chci jenom říct, že jestli ten stolek v záběru. jsem dali stolek s vodou ale aby byl dobrý do záběru, tak mi ho dali tři metry od gauče, takže já na tu vodu nedosáhnu. Takže jakoby to pojďme jak uzavřít. Ježišmarja. Dobrý, zavři jste, to, už ukončí. Jsme... to. Ale to ukončí to. Ale to. Mám nějak pomoct? Vybněte nebo... ty, ty kamery. Ne, ty to, zvále, to je bostuda prostě. Teď. Můžeš mi pomoct? Na <těží> naposled <šuždý> tady. tady. Zase někam přijdu, vole. To je strašně těžké. Takže řekneš, vole, přijdu do pozadu tady. Dobrý, počkej. Já ti narovnám tu Z S důstojností to pojďme uzavřít, prosím. <těží> tak, Důstojně. A už jsme to uzavřeli. Tak. Děkuji. Taky díky. Na <těží> Terima <laughs> kasih